Praha, moje Praha. Mysl zalétá přes časy a roky zpátky k místům mládí, kdy nebe bylo jasnější a bělejší světlo zalévalo zahrady, stráně Petřína, staré domy a kostely malé strany. Zlatá doba mládí. Ani ten výprask nebude už nikdy tak krásný. Slečna Máry byla majitelkou domku pod Svatojánským vrškem. Od nejprvnějšího mládí byla poněkud tělnatá, ale ošklivá nebyla. Byla však trochu pohodlná a nechodila ani nikam do společnosti. Nemůže se říci, že by nějaký malostraňák přemýšlel, proč se slečna Máry nevdala. Tam je společnost zcela určitých rysů a slečna Máry je v ní rysem staropanenským a nikdo by nepomyslil, že to může být jinak. Jsi přepadlá, Máry. Bledá jako jeptiška. Není ti nic? Ale není. Nedostane se k tobě ani slunce, ani vzduch. Jsi pořád zavřená doma. Jenom jsem dnes nějak špatně spala. Vem si koláč. Dělala jsem máselný s tvarohem. Ty nebudeš? A. Mně je tak teskno. Musím pořád myslet na ten sen. Na ten sen tenkrát, víš? Ale jíst se musí, Máry. A já vím. Neboštík tatínek vždycky říkával, kdo rád dobře nejí, ten si neváží boží daru a nezaslouží, aby na něj slunce svítilo. Já to všechno vím. Ale ty můžeš těžko pochopit, jak mi někdy je. Já? Těžko pochopit? Máry, prosím tě, kdo tě může líp chápat, nežli já? Vždyť máme skoro stejný osud. Já sice měla muže, hodného, dobrého, dej mu pánu věčnou slávu, ale jak dlouho? Za 2 roky byl na věčnosti a já zase sama, ani děti jsme neměli. Tak nevím, Máry, co je horší. Nikdy nepoznat nebo poznat a zase ztratit. Ty víš, že já si nestěžuju. Že jsem odevzdaná do vůle Boží už dávno. Od té doby, co se mi zdál ten sen. Zdálo se mi přece, když jsem byla 20letá, že jsem byla na bále. Ty víš, že jsem já na bále, jak těživo nebyla. Tak jak jsem to mohla tak dopodrobna, Luizi, ve snu všechno vidět? Krása to byla. Hudba, záře, osvětlení. Taneční síň veliká, jako půda nahoře pod krovem. A my jsme šli pár za párem. A najednou všichni začali mizet. A jak je to možný? První páry sestupovali přece ze schodu před tebou. Ne. Já jsem šla poslední s nějakým tanečníkem, na jehož tvář už se nepamatuju. Ne, já myslela, že pár lidí za vámi ještě šlo. Máš pravdu. Pohlídnu se a za mnou kráčí ta smrt. V zeleném aksamitovém pláštíku s kordem v ruce. Pospíchala jsem, ale všichni byli pryč. A najednou mě smrt držela za ruku a odváděla mě pryč. No a pak jsme byli spolu v tom paláci a smrt byla můj manžel. Byl hodný, měl mě rád, ale mě byl protivný. Chtěla jsem zpátky na svět. A můj manžel se proto trápil, mě ho zas bylo líto. No vidíš, a od té doby znám svůj osud napřed. Vím, že se nevdám. A mým ženichem žije smrt. Ale víš, Luzi, že si nestěžuji. Pepiku. Že jsem se svou samotou srozuměna. No ale jaká pak samota, Máry? Máš přece mě. Zítra ti přinesu opečený svítek. Nakrájela jsem ho na obdélničky jako buchtičky. Bude ti chutnat. A ty dneska zůstaneš na oběd. Udělám krapličkovou polívku. Nebo strouhánkovou. Já bych neváhal, postavil bych silnici pod Letnou. Aspoň by těžký vozy z malé strany měli jinou cestu. To by stálo plno milionů. No to ať si město vypůjčí. Jinak to s kamenným mostem může špatně dopadnout. Vzpomenete si na mě. No to si vemte jenom třeba ty těžký vozy. To je nějakého odsásání, ne? Z jednoho konce na most vědou a na druhém konci ještě cítíte, jak se to celý třese. Nebo
na jaře, když to ledový kryt, tlučou do zdiva. No jo, nebo velká voda. To přece ten kamenej most nemůže dlouho vydržet. Dobrý den. Chlapec byl sama ochota, nabídl se sám. To víte, přišlo mi to hod. Tak jenom, abyste neměli starost. Pomůže mi domů, dostane ode mě něco na zub a hned se zase vrátí, viď? Tatínku, já bych pak zašla na druhou stranu za most. A co tam? No, nastěhovala se tam do hostince ta paní s umrčí hlavou, co hledá ženicha. Čekali to kluci. Nikam. Hledá ženicha? Jo, takových by bylo, co? Jak mý hlávky. Přivezli zrovna čerství. Jo, k vepsovýmu s vypečenou kurčičkou, že jo, to bude něco. Dneska budeme mít hloubat. Je, ale pěkný brambory, žlutý jako kuřátka. Ha, není to škoda? Pít takový dobroty pro jednu osobu? To nemůže ani mít člověk takovou radost, když to musí sníst pak sám. Že vy se slečno nevdáte, to mi řekněte. Já myslím, že pro svobodné je na světě taky místo. Jo. Nebo ne? S pánem Bohem. S pánem Bohem. Ještě mi služebně. Kde pak slečna Márie, ta na sebe nic nepoví. Ani nejbližším sousedům. No jo, má to hodně kdo. V životě smůlu. Narodí se jako stará pana, tím pádem si ho už taky nikdo nevšimne. Kdo pak by si taky vzal starou panu, řekněte, ne? Co? Co bylo v loni, nikdo nedohoní. Teda s váma si taky člověk popovídá. Zase smůla. Už se ani nepamatuju, když jsem naposledy vyhrál. Zase máte štěstí v lásce, ne? Na co láska, pane? Mě působí největší potěšení hra, i kdybych měl hrát třeba o knoflík. Brzy budeš muset. Pánové, jaký já byl člověk. Elegant. Já měl příkladně kravaty, to nebyly kravaty. To byl se. Košile. Sníh. Knoflíčky? Brilantové světlo, binokl, perleť a zlato? Zlato. Kam se podělo? Nejvyšší čas se oženit. Ani za nic. Manželství je prózou života. A vy jste asi přítelem poezie, ne? Jste zkrátka jemný člověk. Chcete žít s každým v míru, no nevíte, jestli to v manželství jde. No, to taky. A pak, ženy jsou dnes nesmírně náročné. Kdo nemá hned 3000 zlatých ročně, aby pro ně začal krást? Výmysl. Ve skutečnosti by se zženil od hodiny. Jenomže tě žádná nechce. Všechny, co za něco stojí, jsou už zadané. Však ona by se nějaká slečna našla, co by vás nosila na rukou. Třeba slečna Máry, tamhle od naproti. To je nápad, je volná. To jsi ještě neskusil? Vidíte, dobráky, co by přáli příteli? Starou panu Máry. Tu by si nevzal ani Bernardín. Proč myslíte? Mně se líbí. To má být vtip, ne? Ne, to myslím vážně. Je to zvláštní, jemná žena. Dejte pokoj, jemná žena. Nevím, co vám ta slečna udělala. Co by mi udělala? Mně stačí, když se na ní podívám. Asi špatně vidíte. Je to originální osoba. Vyhlášená kuchařka, čistotná. A pak? Nikdy nepomlouvá, neklepe. To je vzácnost, ne? Já dám na oči. A slečna má oči upřímný jako nikdo. Tak počkej. Počkej. Pokud vím o slečně Máry, jsem začal mluvit já. No já vím. Když ona se na mne ale tuhle tak podívala. Ptal jsem se, kdy otevřou ten nový krám se železným zbožím. No, nemohu na ty její oči zapomenout. Ale já řekl první, že se mi líbí. No dobře, já ti to neberu, neboj se. A to znám. Když jsem se dvořil doktorovi z Kláře, tak si začal taky. Ale to bylo něco jiného. No vážně. Dobrý
Dovolíte, slečno, abych tu u vás trochu vydechl? Prosím. Spěchal jsem, protože... Je krásně, nespa? Je. Ráno spadla mlha a to bývá vždycky hezky. Nespa? Ano. Jen škoda, že je tak sucho. Letos všechno vadne. Jako v těch verších. Les roses se flétrissent, růže vadnou, myrta se láme. Ale pravé city nikdy. Znáte to dál? Znáte? Prosím, promiňte, přeslechla jsem. Jste rozrušená. Je vám nepříjemné, že vás tu viděli se mnou, chápu? Ne, to ne. Rozumíte se, nemáte na to právo. Já vím, jak to chodí. Lidé hned začnou vykládat. To by mohlo mrzet spíš vás. Mně na lidech nesejde. Záleží mi na něčem jiném. Na vás. Potřeboval jsem být aspoň chvilku ve vaší blízkosti. Proto jsem spěchal. Doufám, že mě pochopíte a omluvíte mě. Nezlobte se, prosím vás. Prosím, nevyhánějte mě. Vím, že je to troufalost přepadnout vás doma. Přijměte laskavě tyto květiny jako prosbu za prominutí. Ale já se nezlobím. Jsou to dvě věci, pro které jsem se odvážil přijít, až jsem k vám. Chtěl bych tohle předat přímo vám do rukou. Se confidentiel. Très confidentiel. A pak musel jsem vás vidět alespoň na krátký okamžik. Excusez-moi. Ale... Já vím, je to pro vás asi všechno náhle. Ale já vás obdivuju už dlouho. Chodíval jsem za vámi. Vy jste o tom nemohla vědět. C'est impossible. Když jste kráčela k Mariánským sadům, v tom svém klobouku z květy. Ale já nemám klobouk z květy. Ale máte. Nebo to byl sen? Často se mi o vás zdá, jak ke mně přistupujete. Tvář vám stíní klobouk z květy. Zvedáte ke mně oči? Merci, mademoiselle. Pardon, mademoiselle. Excusez-moi, mademoiselle. Miluji vás, vážená slečno. Už dávno vás miluji. Cítím, že mám-li být šťasten, mohu být jen s vámi. Snad mě odmítnete, snad pokrčíte s pohrdáním rameny. Nemohu dělat nic jiného, než vás poprosit, abyste nejednala ukvapeně, abyste se rozmyslela, než pronesete rozhodné slovo. Věřte, že byste ve mně našla manžela, který by se každým dechem snažil o vaše štěstí. Rozmyslete se dobře. Ode dneška za 4 neděle očekávám vaše rozhodnutí, ne později. Touží po vás váš oddaný Vilém Cibulka. No tak vidíš, Mary, co chceš dělat? Já nevím, Luisi.
No, konečně máš dost času na rozmyšlenou. Ona je sice vždycky možnost. Odpust, ale víš snad, co muži dovedou. Kde kdo se žene jen za penězi. Ale konečně, proč by tě neměl mít opravdu rád? Víš, Cibulka je vlastně moc hezký. Moc hezký, ty oči, zuby. Je v něm divokého, zas dobrého. Je moc hezký, Máry. Jde mi ze všeho hlava kolem Luizy. Víš, že já nikdy na lásku ani nemyslela. Nikdo doteď se mnou takhle nemluvil. To je, Luizy, první vyznání. Je to krásně psáno. Něžně, viď? Písmo má úhledné. A když promluví, víš, on mluví i francouzsky. Kram má slušně zavedený. I když sám prodává málo kdy. Přenechává všechno mládenci. Někdo říká, že si rád přispíješ do bílého dne a že by si měl obchodu víc hledět, ale víš sama, co se všechno napovídá. Nevím, co si mám o tom všem myslet, Luizy. Pořád ho vidím před sebou, jeho pohled a víš, Luizy, ty kníry. Celá léta chodíme kolem sebe. Pozdravíme se přes ulici, nestaráme se o jeden, o druhého a najednou... Často ho vídám s tím jeho přítelem, s tím Rechnerem. Ale jinak o něm kloudného nevím nic. No vidíš? A teď je to tvůj nápadník. Budou se mi smát. Však oni přestanou. Mám strach. Z čeho, blázínku? Nevím, Luizy, mám strach. Jako by to ani nemohla být pravda. Ale je to pravda. Upekla jsem dneska bábovku. Mrkni, jak se povedla. Hlídala jsem jí, aby se nesrazila. A kávu jsem taky upražila čerstvo. Tak. Nic se neboj, Márinko. Všecko bude, jak má být. Já se na Cibulku přeptám, abys byla klidná. Tak a teď víte všechno, slečínko. Jsem člověk praktický. Když se rozhodnu, nerad odkládám jednání, proto jsem se osmělil rovnou sem k vám. Nemám žádné známosti. Při mém zaměstnání mi nezbývá na žádné zábavy čas. Ať se rozhlížím, jak chci, pořád se mi víc a víc zdá, že vy jste pro mě rozhodně dobrá nevěsta. Ale... Nescházelo by vám nic. Umím pracovat a mám své jisté. Vy znáte mne, já znám vás. Vím, že jste zámožná, ale to nevadí. To je dobře, slečínko. Počkejte, prosím. Ať je to, jak chce, má domácnost se už bez pořádné hospodyně dlouho neobejde. Hodlám se oženit brzo. Ale ne, já... Ne, neříkejte teď nic. Nedělejte náhlý závěr. Důkladně to zvažte, ale pak mi dejte hned vidět, abych se mohl ohlídnout jinde. Mluvím s vámi rovnou. Neumím moc řečnit. Za to umím mít někoho rád. A dobře se o něj starat. Dejte mi do 14 dnů vědět. Teď se vám poručím. Běžet za tebou. Oh, představ si, byl tu Rechner. Já ho viděla, jak se hnal ulicí. Co pak je, něco s Cibulkou? Ne, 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 to jsem si napřed taky myslela. Ale Luizy, Luizy, on mě přišel požádat o ruku. Ne. No,
Tak máš na vybranou, Marinko. Jak se rozhodneš? Jak? Nijak, já nevím. Což o to šikovný on Rechner je? Moc šikovný. Rytec na slovo vzatý. Mohl by vydělávat velké peníze, jenom... Co? A vlastně nic. Práce prý mu moc nevoní. Ale znáš lidi, co toho namluví. Lojzi, co já mám dělat? Márinko, řekni, ale upřímně. Máš jednoho z nich radši? Líbí se ti jeden z nich víc? Který? Vilém. Cibulka už je Vilém a Rechner je ztracen. Víš co? Uděláme to takhle. Napíšeš Rechnerovi list. Přívětivý sice, ale rozhodný. Neboj se, jsem v těch věcech zkušenější. Napíšu ho sama, ty ho jenom podepíšeš. Ano? Luisi, Luisi, podívej. Už nemusíš vůbec skládat to psaní. Nemějte mi to, prosím, za zlé. Kdybych byl věděl, že se o vás uchází můj jediný přítel, Vilém Cibulka, nebyl bych za vámi šel. Ale tohle on mi neřekl. Už jsem mu všechno sdělil, že dobrovolně odstupuju, protože vidím, že on vás má opravdu rád. To mi spatkáme ze srdce. Ale prosím, abyste se mi nevysmála, neboť by to nebylo hezké. A já můžu své štěstí ještě udělat jinde. Zapomeňte na mne, Jan Rechner Rytec. No, a máš po starosti. Já jsem tak ráda, Luisi. Vypadáš hezky. Budeš teď o sebe muset víc dbát. Ušijeme ti nové parádní šaty. Ne jako tyhle, až pod bradu, ale pěkně dekoltáš. Co se nahoře ušetří, dá se dole našlep. A krajky. Máry, podívej, jak ti rychotí. Musíš mít krajky. A klobouk zpěty. Třeba tenhle. Ne, Luisi, ten je moc křiklavý. Aha, víš co, jestli se ti zdá, že moc křičí, křič zas ty na něj. Máry, já jsem tak šťastná. Tak se tolik neraduj, nebo nám nebude stačit kapesník. Myslíš, že se hodím za nevěstu? Bodeď, neměj strach, všechno bude, jak má být. Na tyhle věci já mám oko. Čeká tě krásný život. Já nevím, Luisi. Mám strach, aby to nebylo moc štěstí najednou. A co? To nikdy nevadí. Dobré věci a špatné mají být v rovnováze, víš? A teď je všechno tak dobré, že mám strach, aby se to najednou nepokazilo. A díky, blázínku. Budeš si žít jako v bavlnce. Užiješ si s ním, budete všude spolu. Na procházce, při snídaní, na bále, Máry. Luisi, já neumím tancovat. No co? Já tě to naučím. Mně se všecko zdá, že moje milá modré oči má. Jsem rozhodnut, vzdám se všeho. Jak jsem mohl tušit, že přítel jediný a nejlepší se poprvé v životě vážně zamiloval. Nechci kráčet cestou, která je dlážděná jeho zmařenými nadějemi. I kdybyste se rozhodla a podala číši životní rozkoše mně, nemohu ji přijmout. Nevzpomínejte na mne alespoň s posměchem, o to vás prosí váš oddaný Vilém Cibulka. No ovšem, Márinko, jsou to šlechetní lidé, oba, to je vidět. Ale ty neznáš muže. Jejich šlechetnost nikdy netrvá věčně.
Za chvíli zahodí každý mužský ohledy a myslí jenom na sebe. Jen je nech, Márinko. Však oni si to rozmyslí. No, Rechner mi připadá až moc praktický, ale Cibulka... Máry, to je vidět, ten tě horoucně miluje. Cibulka určitě přijde, Márinko. Spolehni se a buď trpělivá. Luizi. Luizi. To by se ani nehodilo, viď? Abych byla úplně šťastná. Přece musí být ta rovnováha. Trochu šťastná. A trochu nešťastná. Jinak to asi nejde. Všechno bude, jak má být, Márinko. A my budeme chystat svatbu. Šaty, květiny, hostinu. Tak já budu čekat. Nic jiného stejně nemůžu dělat. Než čekat. No, takhle jako tihle cti dva bych se chtěl mít 14 dnů před smrtí. Spát si pěkně Bůh ví dokdy, v poledne pěkně šup do vinárny, práci moc nedat. Tenhle ten Cibulka, dobrý den. Ten, když se náhodou vě ve svým krámě, tak tam buď zývá nebo bručí. Málem bych zapomněla. Dala bych si balíček šňupacího, pane Nerota. Prosím, račte, prosím. Domů. Mamince, pomůžeš nosit vodu. No, alo. Vůně jako z ráje. Pěkná. Pospíchám na trh. Chci na neděli husu. Jedna hokyně od rakovníka mívá vždycky v pátek. Takovou husu jinde nedostanete. Vykrmenou vybraným ovsem opečenýma šiškama. Co jsem to... Aha, musím koupit ještě lahvičku višňovky. Nebo hořké. Povídali, že dobrou domácí mají v krámě u Cibulky. No, že ten by měl něco zvláštního, to bych teda nevěděl. Proč ne? Ta hořká má mít účinek přímo léčebný. Dává se do ní sedmero koření. Má prý nějaký tajný recept. Ale paninko, no tak tomu bych zase tak moc nevěřil. Cibulka a Rechner ti mají recept jediný na to, jak flámovat. Ale ne. Já tam tuhle koupila marcipán, ten se jen rozsejpal. Jo. To si vemte třeba z Rechner. Ten se do středy v krámě neobjeví a v sobotu už tam zas odpoledne není a Cibulka ten je ještě horší. Prosím vás, mládenec si v krámě dělá, co chce, mi je to úplně jedno, jen když může vypadnout do vinárny. Ale děte, to jsem nikdy neslyšela. No bodeď, no oni taky k nám na malou stranu nepřijdou, to víte, proti jejich zábavy a vtipy jim naše usedlá společnost není moc dobrá. Já bych ale řekla, že to jsou slušní pánové. To máte těžké, já nic nevím. K nám nechodí, tabák kupujou jinde. No tak to vidíte, prosím vás. Oni si chodí do hospod někam na Starý Město, tam jsou obden. Domů se vracejí někdy až po půlnoci. Nenadarmo zůstávají pořád svobodní. Já vám říkám, jak život do nich nikdy nic nebylo a nikdy taky nebude. Žádný stav, žádný rozum, nic. Nestojí o malou stranu, malá strana nestojí o ně. Tak je to. Když vy všechno vidíte moc černě. Jo. Luizi, víš, jak mi je? Všechno je to moje vina. Ke mně se to taky doneslo. A já těm řečem nepřikládám váhu.
Je to moje vina. Víš, oni Cibulka a Rechner nejsou jako ostatní. Výjimečný lidi a hned se řekne flamendři. To kvůli mě se oba trápí. Ale ne. Ne, říká se, že takoví už jsou dávno. Dávno? Ale já tomu nevěřím. Ach, jsi hodná, Luizy. Ale já vím svoje. Tohle jsem je viděla, jak šli spolu. Uviděli mě taky, uctivě pozdravili, ale dívali se tak smutně, baba, že mě z toho bolí srdce. A to soužení jim přináším já. Proto jsou spustlí. Mě ti je, jako bych se dopouštěla zločinu. Pořád teď musím myslet na ten svůj sen o bále a o smrti. Nech toho. Nech toho, Márinko. Podívej, tady jsem ti přinesla. Hrnek rozmaríny. Svatební květiny. A taky pohřební. S tebou je to těžká věc, děvče. Neseď tady a něco dělej. Čas utíká. Musíš učinit rozhodný krok. Co pak to ženská může? No musí. Musí, Márinko. Udělej něco delikátního ovšem. Ať ten tvůj Vilém pochopí, že má naději. A že čekáš. Já se to bude oslintaný. Kdyby ten trotě slinta. A teď? Na slinčnu Máli. Ne, na její krásu. A na ten klobouk. Nebo to snad byl smutečný věnec? Ta mi dá. Jak se usmála. Ale to mě vzalo za srdce vážně. Prosím tě, co si o sobě myslí? Co pak se nevidí? Ona v těch sarech málem za bílýho dne padla do náru. Už se nám hledat, co spovedlo. Ale málo co, jako tohle. Kdo na to vlastně přišel? Já nevím, snad ty. Nebo já? Tak na oba. Na nás. Na naši duchaplnost. Pri svádnosti života. Ano. Člověk musí umět žít. Jsou lidé, kteří se bez vážného uvážení narodí, kteří rostou, jedí, zamilují se, ožení a umírají. To ne? Ano. Bez vážného uvážení. Nic,
bez zralého uvážení ani ránu, ani na zdraví. Praská porodnice, pět je stavěná, pěkně stavěná. Toho jsem se nenadála, že v ní budu za a zavřená. Jene, můj drahý, naše společná cesta životem musí být vyslána k vidím. Následuj mě, Mári. Povedu tě do ráje. Jsi lehká jako pírko. Jak máš svádivý nosníček. Tělo jako laň. Dál. Pas jako... Jako stvor. Tak. Prsíčka jako sněhové zvonky. Celá si půvabná. Jako francouzská veselohra. Už je ta láska, už je pryč. Už je ta láska, už je pryč. Malo i malonko, moje zlatá panenko, není. Prejvalo i malonko, moje zlatá panenko. Vykročíme do společného života šťastnou nohou, můj milý. Spolej na mě, Mári. A drž se pořádně. Spolu až do skonání. Jen jdi napřed. Jdi, neboj se, děťátko, jdi, kudy chceš. Já jsem pořád za tebou. Za žádnou cenu nechci rozhodnout sama, ke kterému hrobu mám jít dřív, víš? Tak ať to určí nevinné dítě. Vypůjčím si vždycky nějaké od sousedu. Počkej! No tak půjdeme. Pojď, malá. Nechci ani u jednoho z nich zůstat díl, víš. Záleží mi na tom. Byli to ušlechtilí muži, oba. Věděli, co je čest. Tak zasluhujou, abych alespoň teď spravedlivě posloužila jim oběma. Co pak je, Márinko? Majdaléna Töpferová. Leží zrovna uprostřed, vidíš? Mezi nima dvěma přece. Není ti zima malá? Tak už pojedeme. Sedneme do drožky a pojedeme domů. Pojď, dostaneš koláč.
To musí být nějaká mánie. Nebo co? Jakživ jsem neslyšel, aby někdo skupoval hroby lidi, do kterých mu nic není. Na věčný čas. Napřed Cibulkův, pak Rechnerův a teď starý Tepferovi. Co pak s ním Máry měla něco společného? Nic. No tak to vidíte. V tom stará Tepferová, to byla výjimečná ženská. Měla nadpřirozený věštecký schopnosti. Co, myslíte, že ne? To máte těžký. No jak to, no přece, když rukavičkářka čekala dítě, tak Tepferová viděla, jak strouhá mrkev. A hned předpověděla, že bude mít pihovatý dítě. Ne? A podívejte se na Marinu. Je sama piha, vlastně jako cihla. Jako její máma. Cože? No, vidíte. No. Ale proč někdo potřebuje tři hroby? To mi řekněte. Kdyby si radši hledala ženicha, ale hroby. A proč ona se vlastně nikdy nevdala? Když nechtěla. Mohla se vdát několikrát a dobře. Já sama vím o dvou. Moc hodný lidi. Když nechtěla. Hledá-li člověk cestu k blaženosti dětství a dívá-li se na svůj život zpět, vidí v proudu děje ostrůvky a na nich lidi, kteří se mu vštípili svou zvláštností do paměti. Chtěl jsem o některých těch osobách vyprávěti, jak jsem je jako dítě s napětím pozoroval a jak je život počase objevuje tomu, kdo už stojí vzdálen.